další přednášce z cyklu fyzikálních čtvrtků. Jsem rád, že jsme se tady sešli v takovém možném počtu. A zároveň vítám taky posluchače pozivní školy a fakulty elektrotechnické, která v těchto dnech probíhá. Takže je vítám mezi náma. A dnes máme toho tradičního přednášícího, kterého vítám taky mezi náma, pana profesora Petra Kulhánka, který svoji přednášku dnes zaměří na gravitační vlny a povídá nám o připravovaných experimentech v této oblasti. Díky. Hezký podvečer. Téma je jasné, gravitační vlny, pokusy o jejich zachycení. To téma jsem volil ze dvou důvodů záměrně, protože jednak, jak jste asi zjistili z médií, máme 100 let od publikování obecné relativity, tam nás tím masírují téměř dnes a denně, ale druhý důvod, a ten je možná ještě větší, je ten, že 2. prosince, pakli všechno půjde dobře, poletí sonda LISA Pathfinder, která je vlastně takovým prvním krokem k vytvoření obrovského detektoru gravitačních vln, který bude mít ramena několik milionů kilometrů, což se samozřejmě nevejde na Zemi a bude to ve vesmíru. Já jsem svoji přednášku rozdělil do několika částí. Ta první část bude jenom velmi, velmi stručná o obecné relativitě, protože většina z vás to viděla, slyšela a je to spíše opakování. Zařadil jsem tam 4 slajdy, které jenom prolétnu, abychom si uvědomili, kde se vlastně gravitační vlny vzaly, a pak bych se věnoval už jenom gravitačním vlnám. Albert Einstein na konci roku 1915 publikoval zcela revoluční teorii gravitace, která se nazývá obecná relativita, a podle této teorie každé těleso svou přítomností zakřiví prostor a čas kolem sebe a tato tělesa potom se pohybují v tom pokřiveném světě po nejrovnějších možných drahách. Těm se říká geodetiky. Berte ten obrázek jako takový stylizovaný obrázek, protože skutečně tak, jak jsem řekl, každé to těleso zakřiví prostor i čas. A prostor určujeme 3 souřadnicemi, čas 1 souřadnicí, takže tady by měl být nakreslený 4rozměrný pokřivený svět. Ale to samozřejmě nikdo z nás neumí a neumíme to ani nějak zpracovat a představit si, takže místo toho se kreslí takzvaný diagram vnoření, což je takováhle sprohýbaná blána, a vždycky je teda lepší nějaká představa, i když není přesná, než vůbec žádná představa. Čili takhle nějak je sprohýbaný čas i prostor v okolí těles. Větší tělesa, hmotnější tělesa sprohýbají ten čas a prostor více, ta menší méně. Revoluční je tady také to, že ta tělesa vlastně spolu vytvářejí ten čas a prostor. Každý svojí přítomností trošičku zakřiví prostor a čas, každý přispěje k existenci prostoru a času, bez těles by prostor a čas neexistoval. To je úplná novinka, s kterou obecná relativita přišla, a je to teorie, která za těch 100 let se ukázala velmi životaschopnou a je v podstatě jednou z nejlepších 2 teorií, které lidstvo kdy udělalo. Na tomto slajdu, který už jsem také promítal mockrát při různých příležitostech, je ukázka toho, co rozumíme pokřivením prostoru. My se budeme dívat ze Země na nějakou vzdálenou galaxii a mezi námi leží jiná galaxie. Tu vzdálenou galaxii bychom neměli vidět, protože je v zákrytu, a přesto ji uvidíme, protože světlo se pohybuje po křivé dráze. Ona je to proto světlo rovná dráha, ale pohybuje se v křivém prostoru a ten prostor je zakřivený tím mezilehlým objektem, který tady vytváří vlastně efekt gravitační čočky. Nemusí to být celá galaxie, která zakřivuje prostor kolem sebe. Tohle to si můžeme představit i jiným způsobem. Já vždycky si to představuji na tom filmu Marečku, podejte mi pero, kde tam je ta krásná scéna Kemra se Sovákem v hodině matematiky, kdy Kemr žadoní, aby mu Sovák půjčil kružítko, aby si mohl nakreslit kružnici, a Sovák se po něm podívá a kružítko mu nepůjčí, dá mu 5 korun a řekne mu, obtahni si ji.
No a Kemmer tam opravdu tu 5 korunu takhle obtáhne, udělá kružnici. A z hlediska teda našich znalostí, obvod té kružnice by měl být 2πr, tak jak jsme se učili někde na základní škole. Ale ten obvod záleží na tom, jestli tam tu 5 korunu necháte nebo nenecháte. Když tu 5 korunu dáte pryč, tak ten obvod bude 2πr. Když tam tu 5 korunu necháte, tak ta 5 koruna taky trošičku zakřiví prostor kolem sebe a ten obvod nebude přesně 2πr. Či to je vlastně smysl té obecné relativity, že každé těleso trošičku pokřiví ten prostor a čas kolem sebe a neplatí ty klasické zákony, které známe euklidovské geometrie. Součet úhlu v trojúhelníku není 180 stupňů, obvod není 2πr, plocha není 4πr na druhou. Ku příkladu, kdybychom změřili plochu našeho Slunce nějakým nezávislým způsobem, zmapovali ho a z této plochy vypočetli poloměr Slunce, tak nám vyjde o kilometr jiný, než je skutečný poloměr Slunce. Díky tomu, že ten vzoreček S rovná se 4πr na druhou neplatí. Pak je tady druhý fakt zakřivení času. K tomu jsem také tady věnoval pouze jeden jediný slide, protože zakřivení času ku podivu se dá představit ještě jednodušeji než zakřivení prostoru. Zakřivení času třeba tady znamená to, že Země pokřivila čas kolem sebe, takže hodinky v této místnosti jdou jinak než hodinky o patro výše. To je smysl pokřivení času. Jiný chod hodin přítomností naší Země. To pokřivení času se historicky měřilo v různých experimentech. Ten první experiment v roce 1960, to byl Poundův-Rebkův experiment, ten měřil zakřivení času v Jeffersonově laboratoři na výšce pouhých 22 metrů, kde tam měli radioaktivní zářič, kobalt 57, což byl vlastně ten časový standard, a zjistili, že ten čas je opravdu zakřivený, že frekvence toho zářiče se změní na těch 22 metrech. Pak přišly experimenty z roku 1971, Hafele Keating, kteří měřili zakřivení času pomocí céziových hodin. Jedny hodiny nechali na zemi, druhé vzali na výlet do letadla do výšky asi 9 kilometrů a měřili vlastně změnu chodu času mezi pozemskými hodinami a hodinami v letadle. A pak přišel rok 1976, Gravity Probe A, což je celá raketa, kterou připravovali, ten její obsah na univerzitě ve Stanfordu. Místo hodin tam byl vodíkový mejzr, velice dobrý časový standard. Ten vodíkový mejzr, to je totéž, jako já tady svítím laserem v červené barvě, tak ten vodíkový mejzr je něco podobného, ale v mikrovlnné oblasti. A tento časový standard posadili na raketu a s raketou z Valopových ostrovů vypustili nebo vystřelili do výše 10 000 km na balistickou dráhu a z těch 10 000 km ta raketa zase spadla do moře, takže oni mohli sledovat změnu chodu času při tom stoupání 10 000 km vzhůru a potom při klesání 10 000 km zpátky. Dneska takovéto monstrózní experimenty dělat nemusíme, protože máme GPS družice, ty jsou ještě výš, ne v 10 tisících kilometrech, ale ve 20 tisících kilometrech, takže můžeme testovat zakřivení času oproti Zemi, kde vy máte nějakou GPSku krabičku v automobilu a ta komunikuje s družicí ve výšce 20 tisíc kilometrů, Země zakřiví čas a ten program, který to vyhodnocuje, tu polohu, musí toto zakřivení času respektovat. Kdyby ho nerespektoval, tak za 24 hodin se v naší zeměpisné šířce ta GPSka rozejde o 8 kilometrů, takže bude naprosto k nepotřebě. Tohle je obrázek, který už jsem také promítal při různých příležitostech, a je to poslední obrázek z té úvodní části, který se mi velmi, velmi líbí. Já jsem se kdysi díval na nějaké propagační video o Bolívii. Říkal jsem si, no tak proč ne do Bolívie, určitě hezká země, tam by to muselo být krásné. A byly tam různé ukázky, videoklipy z měst a ze všeho, co tam mají. No a pak najednou tam proběhlo na jedné části toho videa takový obrázek nějakého hřbitova lokomotiv, že taky se dá navštívit. A já jsem to tak periferně sledoval a najednou jsem si říkal, tam je sakra na té lokomotivě něco známého. A tak jsem si to vrátil. No a byl tam obrázek lokomotivy pomalovaný Einsteinovým gravitačním zákonem, takže nějaký vzdělaný vandal s tam štětkou nakreslil Einsteinův gravitační zákon.
Promítám to tady z toho důvodu, že ten zákon je krásně manifestačně jednoduchý. Tady je rovnítko. Napravo od rovnítka je jakési témíní, což je veličina, která popisuje rozložení hmoty ve vesmíru. A nalevo ty veličiny R, to zase popisuje pokřivení vesmíru, pokřivení času a prostoru. Čili v tom zákonu je strašně krásně vidět, že rozložení hmoty ve vesmíru vytváří zakřivení času a prostoru. Čili je to vlastně jedno a to samé. Bez hmoty neexistuje pokřivení času a prostoru. Pojďme se vrhnout na to, kvůli tomu, čemu tady dneska jsme, na gravitační vlny. Gravitační vlny, to je jedno z řešení rovnic obecné relativity a jestliže nějaká dvě tělesa třeba takto obíhají kolem sebe, jako tady jsou nějaké dvě hvězdy, tak by se kolem mělo vytvářet periodické rozvlnění času a prostoru. Něco podobného, jako když hodíte kámen do rybníka a tam se vytvoří kolem kruhy. Je to podobné, ale není to stejné. Když hodíte kámen do rybníka, tak ty kruhy, které se tam vytvořily, to jsou kruhy hmotného prostředí. Ta voda se tam hýbe, ta voda se kýve. Kdežto, když se tam tady budou rotovat dvě hvězdy, tak oni rozvlní samotný čas a prostor. Ne to hmotné prostředí, ale samotný čas a prostor. To je podstatný rozdíl. Další rozdíl je v tom, že pokud budete vytvářet třeba elektromagnetické vlny, tak tam musí být určitý stupeň nesymetrie, aby ta vlna vznikla. Když budete mít kuličku, samotnou kuličku, která rotuje, tak ta vám nevytvoří nikdy ani elektromagnetickou, ani gravitační vlnu. Sféricky symetrický útvar není schopen takovou vlnu generovat. Může se točit, jak chce. Pak můžete mít třeba nějakou tyčku, která se točí kolem své osy. Tomu se říká dipólová symetrie. Tak ta postačí už ke genezi elektromagnetických vln, to je takzvané dipolové záření. Ale nepostačí ještě ke genezi gravitačních vln. Gravitační vlny mohou vzniknout až při kvadrupolové asymetrii. Čili ta nesymetrie musí být složitější. Nemůže to být jenom rotující tyčka kolem své osy, kolem své dlouhé osy. Čili musí to být takovéto dvě hvězdy. Exploze supernovy, která bouchla nějakým nesymetrickým způsobem. Může to být spojení dvou černých děr. Může to být chaotická inflace při počátku vesmíru, kde vesmír podle představ, které máme, měl velmi prudce expandovat a velmi prudce zvětšit své rozměry. A tam byly různé nesymetrické kvantové fluktuace, které způsobily vznik také gravitačních vln. Tady se díváme na obrázek dvou nějakých kompaktních objektů, nějakých hvězd, které kolem sebe obíhají a vlastně vidíme to, čemu se říká diagram vnoření, což nám reprezentuje na té dvourozměrné ploše rozvlněný prostor a čas. To je tedy gravitační vlna a bylo by strašně prýma takovouhle gravitační vlnu chytit, protože je to jeden ze dvou posledních jevů z obecné relativity, který ještě nebyl přímo měřen a přímo potvrzen. Tím přímým měřením se rozumí, že budeme mít nějaké tělísko, které se nám bude na té gravitační vlně houpat a my to budeme sledovat a budeme to vidět. Stejně jako když na rybníku hodíte špunt a ten špunt se vám bude pohybovat po té vodní hladině, tak jste nadšený, že vidíte vlnění, že jo. Tak tady bychom přímo jásali, kdyby se nám něco houpalo na té gravitační vlně. A to je vlastně cíl těch experimentů, které se dělají. Hovořil jsem také o jedné možnosti, jak mohou vznikat gravitační vlny. Podle našich představ, ale není to jistota, na začátku při vzniku vesmíru existovala fáze velmi, velmi prudké expanze, kdy za nesmírně krátký čas 10 na minus 37 sekundy vesmír zvětšil své rozměry řádově o 30 až 50 řádů, lineární rozměry. A při takto prudké inflaci ty různé fluktuace, které tam byly, by měly porodit chaotické gravitační vlny. Čili kromě těch gravitačních vln, které jsou takové krásné, učesané od dvojhvězd anebo podobných systémů, by tady měly být ještě chaotické gravitační vlny z úplného počátku vesmíru. Nicméně je otázka, jestli někdy chytíme a k tomu se ještě vrátím. Tady se díváme na to, jak by na gravitační vlně
se pohupoval nějaký kroužek, který bychom vytvořili z kamínků. Kdybychom měli kroužek z kamínků, tak se bude takto deformovat, když přes něho bude procházet gravitační vlna. Všimněte si, že ty deformace jsou možné dvojím způsobem. Každému tomu způsobu se říká polarizace a roviny těch polarizací jsou stočené o 45 stupňů. To je rozdíl oproti elektromagnetické vlně. V elektromagnetické vlně také může elektrické pole kmitat dvěma nezávislými způsoby ve dvou kolmých rovinách, ale tam ta vzájemná poloha těch dvou nezávislých polarizací je 90 stupňů. U gravitační vlny je to 45 stupňů. To je jedna věc, která stojí za povšimnutí. Druhá věc, která stojí za povšimnutí, že ty blízké body kmitají sobě blízko. Takže jestliže vy tady dáte pomyslný špuntík, který se vám bude hýbat na té gravitační vlně, tak se vám bude s ním hýbat i celé to okolí a budete to velmi těžko detekovat. To je právě základní problém detekce gravitačních vln, že na té vlně se zhoupne všechno. I to, co sem nechceme, aby se houpalo, to okolí. Takže jestliže chcete objevit gravitační vlnu, tak musíte mít rozsáhlé detektory, které budou veliké, aby jedna část toho detektoru byla v tomto místě a druhá v tomto místě, aby se to vůči sobě pohybovalo. To je veliký rozdíl oproti elektromagnetické vlně. Tam, když dáte kladně a záporně nabitou částici, tak to elektrické pole vychýlí kladně nabitou částici na druhou stranu než tu záporně nabitou částici. A velmi snadno elektromagnetickou vlnu poznáte. U gravitační vlny to tak není, protože obě ty blízké částice se budou pohybovat blízkým způsobem a budeme je moci velmi, velmi obtížně chytat. Kdo je poněkud kovanější v matematice, tak pokřivený svět, pokřivený čas a prostor se popisuje metrickým tenzorem a ten metrický tenzor se skládá z takzvaného minkovského tenzoru rovného časoprostoru plus zbytku, který dělá to zakřivení. A to zakřivení, které je malé, splňuje to, čemu říkáme vlnová rovnice. Čili v tomto smyslu hovoříme o gravitačních vlnách, že ten rozdíl oproti plochému prostoru splňuje vlnovou rovnici. Abyste věděli asi, v jakých řádech se pohybujeme, tak když to bude třeba rotující dvojhvězda vzájemně kolem sebe a my se budeme snažit ji objevit, tak tohleto éta, ten rovný prostor je kolem jedničky. A to, co tady přibyde, ta gravitační vlna, to je bezrozměrné číslo, které je někde kolem řádu 10 na minus 23 až 10 na minus 24. Čili takto obtížné je hledat gravitační vlny, protože oproti tomu plochému prostoru, oproti té jedničce, my hledáme veličinu o 23 řádů menší, 10 na minus 23 až 10 na minus 24. Je to vlastně relativní změna délky. Tady je ten předchozí obrázek ještě na animaci Evropské kosmické agentury. Kdybychom měli jakousi pomyslnou trubici, nějaké nylonové vlákno a procházela přes ní gravitační vlna, tak se nám bude takhle krásně kroutit. To by bylo samozřejmě hezké vidět, ale zatím se nic podobného nepodařilo. I když dneska, jak uvidíme, máme velikou naději gravitační vlny zachytit. Pojďme se vydat do prvních pokusů o detekci gravitačních vln. A ten úplně první pokus, to byl 1966, Joseph Weber, který věřil, že gravitační vlny chytne pomocí hliníkových válců. Ty hliníkové válce měly zhruba 1,5 tuny. A vlastní frekvence toho válce byla taková, že kdybyste do něj klepli kladívkem, tak začne zvučet zhruba na 1,5 kHz. To je záměrné, protože od těch blízkých dvojhvězd by měly ty gravitační vlny právě mít takovouto frekvenci, někde mezi 1 a 10 kHz. A proto teda takovýto válec, pokud by přišla gravitační vlna a ten válec se na ní rozkmital, tak tady byl piezoelektrický snímač na boku, který měl snímat to rozkmitání válce. Joseph Weber ty válce dělal jak na běžícím pásu, měl jich relativně velké množství a vždycky provozoval dva. Dva vzdálené 1000 kilometrů od sebe, aby vlastně dokázal průchod gravitační vlny pomocí takzvané koincidence, že se mu oba ty válce rozkmitají naráz a to, že bude znamenat, že vlastně prošla ta gravitační vlna.
On dokonce nějaký signál měřil, publikoval o tom články a sám byl přesvědčen, že gravitační vlny chytal, ale potom našli jiní jednak chyby v interpretaci, chyby ve výpočtech, chyby v softwaru, který to vyhodnocoval. Takže výsledek je, že Joseph Weber žádné gravitační vlny nikdy nechytil, přestože to dělal asi 10 let. A z dnešního pohledu to jeho zařízení bylo o mnoho řádů méně citlivé, než je zapotřebí k zachycení gravitačních vln. Nicméně dodnes se některé ty Weberovy válce dochovaly, takže já vám ukážu pár obrázků Weberových válců, toto je jeden z nich. Takhle to tahal na kolečkách. Tady vidíte na boku desku, na kterou se potom připevnil ten piezoelektrický snímač, který snímal zákmity toho válce. Tady je další z Weberových válců. Tady dokonce vidíme tři. Gravitační vlny Joseph Weber nechytil, ale byly polapeny až vlastně pomocí v 70. letech, pomocí této velmi zvláštní dvojhvězdy. Je to dvojhvězda, která nese označení PSR 1913+16. Je to dvojhvězda, která byla objevena na radioteleskopu v Arecibu, což je radioteleskopická mísa, která má průměr přes 300 metrů, vyplňuje celé údolí. A tato dvojice hvězd je hrozně zvláštní tím, že obě ty hvězdy jsou neutronové hvězdy. A jedna z těch hvězd je dokonce pulzar. Je to neutronová hvězda se silným magnetickým polem, která rotuje kolem osy a ta osa není totožná s osou magnetickou. A v té magnetické ose se vytvářejí horké skvrny a jak ta hvězda rotuje podél osy, která je jiná, tak vlastně vy jako pozorovatelé tady vidíte tu horkou skvrnu jako majákový efekt, že občas blikne. A tohleto pravidelné blikání bylo objeveno v roce 1967, mimochodem Jocelyn Bellová. A tohle pravidelné blikání je jednak vynikajícím časovým standardem a jednak tedy je to dokonalá relativistická laboratoř. Ty dvě hvězdy, ten pulzar, ono se někdy říká podvojný pulzar 1913+16, to často se dočtete, ale není to správně, protože je to podvojná neutronová hvězda. Obě ty hvězdy jsou neutronové hvězdy, ale jen jedna z nich je pulzarem. Pro naše povídání to není důležité. Důležité je, že jsou to neutronové hvězdy. Každá z těch hvězd má rozměry zhruba do 50 kilometrů. Či to je relativně malý objekt. Ale hmotnost každé z těch dvou složek je větší než hmotnost sluneční. Jedna má asi 1,3 hmoty slunce, druhá tuším 1,4 hmoty slunce. Či představte si dvě hvězdy o hmotnosti slunce, které mají rozměry pouze 50 kilometrů a obíhají kolem sebe v těsné blízkosti. To v těsné blízkosti je 700 tisíc kilometrů. 700 tisíc kilometrů od sebe jsou daleko. To je opravdu těsná blízkost, protože naše slunce má průměr 1 400 000 kilometrů, čili poloměr má 700 000 kilometrů, takže tyto dvě hvězdy mají hmotu jako naše slunce, nebo větší, a obíhají ve vzdálenosti pouhého slunečního poloměru. Navíc mezi těmi hvězdami není žádné plazma, nic, co by to ničilo. Je to dokonale čistá relativistická laboratoř. A v té laboratoři se dají měřit veškeré možné i nemožné efekty obecné relativity. Například ty dvě hvězdy kolem sebe obíhají a stáčejí svou dráhu o 4 stupně za rok. To je obrovská hodnota, která se velmi snadno měří. Náš Merkur, který také obíhá kolem Slunce, také stáčí dráhu. A je to 43 obloukových vteřin za století. Čili to je neporovnatelně vyšší hodnota, protože tady ten prostor je pokřivený podstatně více než kolem našeho Slunce. A takováto dvojice hvězd by měla vysílat gravitační vlny, to tady je naznačeno tím rozvlněným časoprostorem kolem, a ty gravitační vlny odnášejí z té dvojice energii. A tím pádem, jak se odnáší energie, tak oni se budou k sobě při tom oběhu stále blížit a blížit. A z těch měření, která byla prováděna Russell Hulse a Joseph Taylor, se ukázalo, že za jednu otočku, která trvá necelých 8 hodin, 7 a 3 čtvrtě hodiny,
tak se ty dvě hvězdy k sobě přiblíží o milimetr. To asi není měřitelné. Milimetr na 700 tisících kilometrech to nikdo nezměří, to je pouhý výpočet. Ale když je budeme pozorovat rok, což je v lidských možnostech pozorovat je rok, tak za rok se oběžná perioda změní o 1 sekundu. A to je velmi snadno měřitelné, za 10 let o 10 sekund. Takže toto prováděli Russell Hulse a Joseph Taylor. Tady vidíme tu mísu radioteleskopu v Arecibu na ostrově Puerto Rico. V této části slajdu máte hmotnosti 1,39, 1,44 hmoty Slunce těch obou složek, vzájemnou vzdálenost 700 000 km, to jsem říkal, oběžná doba 7 hodin 45 minut. Za zhruba 8 hodin oběhnou ty hvězdy kolem sebe. A toto jsou naměřené hodnoty na tomto diagramu v jednotlivých letech. A všimněte si, když se podíváte, o kolik ta perioda klesá, tak je to zhruba o 1 sekundu, nebo tady je to o 5 sekund zhruba za 5 let, čili o 1 sekundu zhruba za rok se mění perioda této podvojné neutronové hvězdy. A to je velmi dobře měřitelné a přesně to souhlasí s obecnou relativitou, takže tito dva pánové víceméně dokázali, že gravitační vlny existují. Ale nepřímým způsobem, bohužel nepřímým způsobem, nic se na nich nepohupuje, ty gravitační vlny unikají přesně podle obecné relativity z této dvojhvězdy a ta dvojhvězda ztrácí svoji energii a tím mění oběžnou periodu, či je to nepřímé měření. Za výzkum tohoto pulzaru dostali oba pánové Nobelovu cenu v roce 1993 a od té doby vlastně víme, že gravitační vlny existují, protože na tomto objektu se to považuje za průkazný důkaz existence gravitačních vln. Mimochodem, tato čára, ta je spočítaná z obecné relativity, jak by se měla ztrácet energie vyzařováním gravitačních vln. A ty jednotlivé bodíky, to jsou měření periody provedené Hulsem a Taylorem. Že ta shoda je naprosto dokonalá, to je, myslím, vidět velmi dobře. Takhle nějak pak vypadají propočty. Ty dvě neutronové hvězdy se za jednu otočku přiblíží o 1 mm, takže jednou splynou a stanou se černou dírou za velmi vzdálenou dobu. Je taky vidět, jak se mění ta perioda oběhu, že se zkracuje. O vteřinu za rok se zkracuje, až tedy se k sobě přiblíží natolik, že splynou. Tím se stanou sféricky symetrickým objektem a zmizí ty gravitační vlny. To uvidíme za chviličku, až sféricky symetrický objekt gravitační vlny nedělá po tom splynutí. Asi nejslavnější kapitola hledání gravitačních vln jsou interferometrické detektory. Jaký je jejich princip? Relativně jednoduchý, provedení potom komplikované. Laser. Z něho elektromagnetické záření jde na polopropustné zrcadlo a toto polopropustné zrcadlo způsobí, že ten laserový paprsek se vydá do dvou ramen Michelsonova interferometru. Jedno rameno, druhé rameno. Na konci těch ramen jsou testovací hmotnosti. To je to tělísko, který by se měl houpat na té gravitační vlně. A sleduje se houpání tohoto tělíska a tohoto tělíska. Jsou zavěšený na vláknech a sledování pohupování těch tělísek se objeví v interferenčním obrazci toho laserového svitu potom v detektoru. Čili laserový paprsek prochází polopropustným zrcadlem, jedna část jde tímto ramenem a do detektoru. Druhá část jde tímto ramenem a do detektoru. V tom detektoru se objeví interferenční proužky a pakliže by se ta testovací hmotnost vůči této zhoupla na gravitační vlně, tak se ty interferenční proužky pohnou. Samozřejmě, že ty testovací hmotnosti musí být co nejdál od sebe, aby to bylo co nejcitlivější. A to největší zařízení, které dneska existuje, je ve Spojených státech amerických, kde ta ramena jsou 4 km dlouhá. Druhé největší evropské, Virgo, tam jsou ta ramena dlouhá 3 km. Možná si řeknete, že to je velký rozdíl 4 km a 3 km, ale to evropské zařízení mělo vždycky lepší optiku a bylo v podstatě stejné citlivostí jako to zařízení americké. Nicméně tady se dělá ještě další věc.
že se ten Michelsonův interferometr, což je vlastně rozdělení laserového paprsku do dvou kolmých ramen, tak se ještě kombinuje s Fabryho Perotovou rezonanční dutinou. Tady se přidají další pomocné testovací hmotnosti, takže ten laserový svazek, který jde tímto ramenem, tady několikrát se odráží mezi těmito zrcadly a tím se efektivně prodlouží délka toho ramene a efektivně se zpřesní měření polohy tohoto zavěšeného zrcadla. A to samé v tom druhém rameni. Opět Fabryho Perotova rezonanční dutina a laserový paprsek, který kmitá mezi dvěma zrcadly. To zadní zrcadlo je nepropustné, tohleto zrcadlo je polopropustné, takže část pak prochází do detektoru. Takovýto systém byl poprvé zkoušen v roce 1991, jmenovalo se to Mark II a bylo to vlastně odstartování tohoto principu. Tenkrát v tom roce 1991 ramena byla dlouhá pouhých 40 metrů. Dneska máme obří systémy LIGO, Laser Interferometry Gravitational Observatory ve Spojených státech amerických. Jsou to dva detektory, jeden je v Hanfordu, druhý v Livingstonu, mají ramena délky 4 km. A pak je tam ještě v Hanfordu jeden detektor, který je 2-kilometrový, takže jsou tam ve skutečnosti tři. Dva velké 4-kilometrové a jeden malý 2-kilometrový. A podobné zařízení Virgo je v Evropě, v Itálii 10 km od šikmé věže v Pize. Takže vždycky vřele doporučuji, když budete někde vás zavane osud do Pizy, samozřejmě zaplaťte těch, já nevím, 25 euro nebo kolik chtějí za vstup na šikmou věž a pak sedněte do auta, odjeďte těch 10 km k tomuto detektoru, protože zcela zdarma uvidíte podstatně, bych řekl, větší fyzikální zážitek, uvidíte nejlepší detektor na světě gravitačních vln. Oba ty systémy měřily určitou dobu. LIGO americké od roku 2002 do roku 2010, evropské Virgo měřilo od roku 2007 do roku 2009 a ukázalo se, že citlivost těch zařízení prostě na záchyt gravitačních vln nestačí. A bylo třeba udělat kompletní rekonstrukci. Skutečně, když říkám kompletní rekonstrukci, tak kompletní se vším všady. Výměna optiky, výměna zrcadel, výměna vakuového systému, celé výměna antiseismických obložení. Ta rozsáhlá rekonstrukce trvala ve Spojených státech amerických 5 let, od roku 2010 do roku 2015 a je hotová. V tuto chvíli to zařízení je připravené měřit, dělají se testy. Ta evropská rekonstrukce trvala déle, od roku 2009 do letošního roku, ale ještě to zprovozněné není. Chtějí první experimenty dělat někdy v první polovině příštího roku. Ale zhruba je to tak synchronizováno, že rekonstrukce obou těch zařízení budou hotové příští rok a příští rok budou moct obě zařízení měřit. Je velmi důležité, aby ta zařízení měřila společně, jak to americké, tak to evropské, protože tím máte možnost sledovat ty gravitační vlny ze dvou zcela rozdílných míst na zeměkouli a pokusit se matematicky zrekonstruovat, z jakého směru ty gravitační vlny přicházejí. A k tomu se přidává ještě německý přístroj GEO, který je menší, ten má 600 metrů a je také po rekonstrukci, takže vlastně synchronně ty měřící kampaně probíhají na třech zařízeních současně, na LIGU, Virgu a GEU. A pak je tady ten ambiciózní projekt, že 3-kilometrová ramena to je málo, že chceme větší, nejlíp 5 milionů kilometrů. V tuto chvíli se ten projekt nazývá ELISA a měl by startovat v roce 2032 a o tom si také povíme, jak tento projekt vypadá a v jakém je stavu. Nyní pár slov o té rekonstrukci. Takže nejprve LIGO americké, Laser Interferometry Gravitational Wave Observatory. Parametry, na které se díváme, jsou parametry při zprovoznění tohoto systému v roce 2002. Délka ramen 4 km, v těch ramenech je vakuový systém, který měl čerpání na nějakých 10 na minus 6 paskalů. Teď se uvažuje po té rekonstrukci, že se dosáhne tlaku podstatně nižšího.
a asi stonásobně nižšího, než byl tento. A často se říká, že je to největší vakuový systém na světě. Skutečně je to největší vakuový systém na světě, co se týče objemu. 4-kilometrová ramena a ten objem tady není úplně malý, ale kdybyste brali vakuový systém, co se týče délky, tak to existuje delší. To je Large Hadron Collider v CERNu. Tam ten objem je menší, ale délka toho zařízení je 27 km obvod toho prstence. Čili jde o to, vždycky, když někdo říká, že má něco největšího, tak musí specifikovat v jakém slova smyslu. Čili největší zařízení vakuové z hlediska objemu je LIGO. Největší vakuové zařízení z hlediska rozměru je Large Hadron Collider v CERNu. Parametry, frekvenční rozsah 40 Hz až 2 kHz, to je přesně tam, kde hledal gravitační vlny Joseph Weber při těch prvních pokusech, protože víme, že z dvojhvězd by ty gravitační vlny měly mít frekvenci někde kolem 1 kHz. Teďko po té rekonstrukci se ten frekvenční rozsah změní docela dramaticky, ta dolní mez půjde na 10 Hz, kde u té dolní mezi dosáhnout nižší hodnoty, tam bránili otřesy půdy. Takže tam se dělá komplet nové antiseismické stínění a komplet nová hydraulika, která to bude kompenzovat. Takže ta dolní hranice se posune na 10 Hz a ta horní hranice ta se posune na 10 kHz díky tomu, že se sníží šum, který se dosáhne to snížení šumu tím, že se zvětší ta zrcadla zhruba na dvojnásobek. Ta zrcadla budou dvakrát hmotnější. Konkrétně u tohoto systému ta zrcadla měřila kolem 30 cm, měla 11 kg, teďko budou měřit přes 40 cm a budou mít kolem 40 kg. Čili tím se sníží šum a posune se ta frekvence do vyšších frekvencí. Další změny, které se tam dělají, je v tom laseru. 10-wattový laser je nahrazený 200-wattovým laserem, takže to je také podstatná změna. Celé zařízení, když děláte takovouto rozsáhlou rekonstrukci, tak nemůžete nechat starý název samozřejmě. Takže název LIGO se změnil na ALIGO, což je zkrátka z Advanced LIGO. Advanced LIGO. A tady jsou ty největší konstrukční zásahy. Laser se vyměnil z 10-wattového na 200-wattový, zrcadla z průměru 25 cm na 34 cm, z 11 kg šly na 40 kg, frekvenční rozsah původní 40 Hz až 2000 Hz šel. Co to tady je? Tady jsou kiloherce. Aha, tady nemá být K, jo? 40 až 2000 Hz tady má být. Šel na 10 až 10 000 Hz. Komplet by byla vyměněna optika, antiseismický systém. Či to je rekonstrukce LIGO, která je v tuto chvíli hotová. Znova LIGO tvoří dva přístroje 4-kilometrové v Hanfordu a v Livingstonu a jeden přístroj 2-kilometrový v Hanfordu. Tady se díváme na obrázky z té rekonstrukce. Tak to vypadá to nové testovací zrcadlo, to je to koncové zrcadlo na tom rameni. Či to vlastně, co sleduje tu gravitační vlnu. Tohleto zrcadlo se pohupuje na té gravitační vlně a jeho poloha je sledována laserem. Přesto zaměření té polohy je 10 na minus 18 metrů. To, když si uvědomíte, kolik to je, a víte, že rozměr protonu je 10 na minus 15 metrů, no tak to je přesnost menší než atom. Ale je to přesnost daná statisticky, to není skutečná přesnost, že posvítíte laserem na zrcadlo a změříte, kde je jeho povrch. To je mnohonásobně opakované měření tím, že je tam ta rezonanční dutina a ten paprsek se odráží od toho visícího zrcadla mnohonásobně, čímž se dosáhne takovéto přesnosti, ale je to průměrná statistická přesnost, ne, že byste zaměřili povrch zrcadla při jednom úderu laserem s takovouto přesností, to samozřejmě nejde. Čili takto vypadá testovací zrcadlo, testovací hmotnost. A přesouváme se do Evropy na Advanced Virgo. Také nemohl zůstat název Virgo, ale změnil se na Advanced Virgo se zkratkou ADV. Evropské zařízení má dvě kolmá ramena délky 3 km. Nevím, proč je natřeno modře to evropské zařízení, když u toho jste, je to krásně, krásně modrý plech. Vypadá to, velmi to ladí s těma horama v pozadí, možná proto. Laser se také mění, na rozdíl od Spojených států amerických,
ta výměna není tak dramatická a proběhne ve dvou fázích. V té první fázi je tam teďko osazen místo 10W laseru 60W a počká se, co to udělá, a teprve v roce 2018 se to vymění za stejný 200W, jako je v těch Spojených státech. Čili tady se šlo opatrnější cestou, aby se to měnilo postupně, aby se postupně dávala změna. Stejná změna postihla zrcadla, z 21 kg na 42 kg, stejná změna, refrekvenční rozsah, to musí ty změny synchronně, že ty zařízení musí v pozorovací kampani spolu spolupracovat, tak musí mít zhruba stejné parametry. Tlak se dosáhne 10^-9 mbar, po ale kompletní výměně veškerého toho vakuového systému, kompletní výměna optiky, kompletní výměna seismického systému a té hydrauliky, která tady všude je. V této budově je ten laser, který se polopropustným zrcadlem rozdělí, říká se tomu beam splitter, rozdělí do dvou ramen. Na konci těch ramen jsou ta koncová zrcadla, tady někde jsou mezizrcadla, která dělají tu rezonanční dutinu. A já tady mám fotografii toho rozdělovače, nebo děliče paprsku, toho beam splitteru. Byste se podívali, jak to vypadá, ale než se na něj podíváme, tak je tady předtím ještě vakuový systém Advanced Virgo. Celé to Virgo, kdybyste ho chtěli navštívit, jsem říkal už, že je to 10 km od té šikmé věže v Pize. Je to u vesničky, která se píše Cascina, takhle se to píše, čte se to prý nějak měkce Čaščína nebo něco takového, já tedy italsky neumím, ale v každém případě v Pize, když vyjedete z Pizy, tak tam jsou všude šipky na tuto vesnici, nebo není problém si to najít předtím na mapě a podle GPSky tam dojet. Bez problémů dojedete k tomuto detektoru, přes něj jsou takové můstky, můžete z toho můstku se na něj podívat. Samozřejmě, až bude rozjetá měřící kampaň, tak už nemůžete dovnitř. Či toto je vakuový systém po výměně. Jedna část, kterou je odsáván plyn z ramen. Tady na Virgu dokonce přidávali, říkají tomu lapače atomů, na koncích těch ramen, kde jsou ty koncové zrcadla, tak jsou tam ještě jakási přídavná zařízení, která vylapávají jednotlivé atomy a tím vlastně ještě snižují ten parciální tlak těch zbytkových plynů. A tak to vypadá dělič svazku, beam splitter na Virgu. To je to zrcadlo, které je polopropustné a které laserový svazek rozdělí do dvoukolmých směrů. No a proč se ta rekonstrukce dělala? Kolem roku 2010 vypadala citlivost těch zařízení jako na spodním grafu. Všimněte si, že citlivost je závislá na frekvenci. Ta frekvence byla od nějakých 40 Hz použitelná do zhruba 2 kHz před rekonstrukcí a největší citlivost byla někde kolem 200 Hz. Ta citlivost ale nedosáhla 10^-23. Tohleto číslo, ta citlivost, to je v podstatě to háčko, které jste viděli v tom vzorci. To je to, o kolik se odchyluje od plochého časoprostoru metrický tenzor. Takže nejvyšší citlivost byla dosažena něco přes 10^-22, a to jenom v některé oblasti frekvencí. Tady je situace, ty různé křivky odpovídají ligu v Hanfordu, ligu v Livingstonu a dvěma pozorovacím kampaním na Virgu. To, co je na těch horních grafech, to je Advanced LIGO po rekonstrukci. Jak se předpokládá, že bude vypadat citlivost těsně po spuštění, bez nějakých dalších zásahů, to je ta modrá oblast. A vidíte, že těsně po tom spuštění i bez jakýchkoliv zásahů se alespoň v některé oblasti frekvencí dosáhne citlivosti vyšší než 10^-23. Už to tady dojde pod ní. A po nějakých dalších zásazích, které se počítají až do roku 2019, by se mělo té přesnosti lepší než 10^-23 dosáhnout v podstatné části frekvencí. No a v podstatě úplně to též vidíte u Advanced Virgo. Čili Advanced Virgo by mělo mít zhruba stejnou citlivost jako americké LIGO. Oba ty přístroje budou běžet souběžně. Na konci této části o interferometrických detektorech taková vzpomínková fotografie z roku 2010, když začínala rekonstrukce Virga. Tak toto vypadá, je to 10 km teda od šikmé věže, jsou
přes ten detektor takovýhle můstky, na který můžete normálně vylíst a na detektor se podívat. Ty otřesy, které způsobujete vy, v tom roce 2010 už se neměřilo, ale i kdyby se měřilo, tak ty otřesy naprosto nevadí. Vy nevytvoříte otřesy v kilohercové oblasti, samozřejmě to byste se museli klepat úplně jiným způsobem. Vy vytvoříte oblasti někde, které vůbec tady nemůže zajímat tato měření. Pojďme nyní k tomu, jaké projekty máme další. Na Zemi větší interferometrický detektor než 4 km prostě nepostavíme. To už je technicky problematické. Ale od 90. let 20. století se uvažovalo o fascinujícím projektu, který se jmenoval LISA. Měl to být společný projekt americké NASA a Evropské kosmické agentury ESA. Dohoda o tom, že se toto bude stavět a provozovat, byla podepsána tuším v roce 2001. Celé se to jmenuje Laser Interferometer Space Antenna a pokusím se vysvětlit, jak to mělo fungovat. Všimněte si, že mluvím už v minulém čase, protože tento projekt to je tak trošku jako na houpačce, jako sinusovka. Občas jsme nadšení, jak se daří, a občas jsme smutní, jak se nedaří. A teďko v roce 2015 jsme právě nadšení, že se zrovna daří. A teď jsme, teda vraťme se do roku 2000 zhruba, kdy tento projekt vznikal. A jak to mělo vypadat? Měly to být 3 sondy, které budou na samostatné oběžné dráze kolem Slunce obíhat. Podobně jako Země. Ale nebudou obíhat kolem Země, že jo? To je rozměrově úplně jinde. Tady mají svítit na sebe z 5 milionů kilometrů a rozměry Země jsou nějakých 14 000 kilometrů. Čili Země letí na samostatné dráze kolem Slunce, vypustí 3 sondy, které budou letět také na samostatné dráze. Tyhle ty lasery měly svítit z každé sondy na každou sondu a v těch sondách měly být odrazné krychle, to jsou jakási ta testovací tělesa, a ty odrazné krychle měly mít rozměry zhruba 40 cm a měly být ze slitiny platiny a zlata. Čili platino-zlatové 40 cm krychle, což samo o sobě bude nepochybně drahé, ale zase ne tak drahé jako výdaje na vojenství nebo výdaje na jiné projekty. Takže ta cena nakonec není to nejpodstatnější. Ale důležité je, že tyhle ty testovací krychle, ty nemůžou být někde přivařený k té sondě, že jo? Ty testovací krychle, ty se musí houpat na té gravitační vlně. Čili ty testovací krychle, představte si, že letí vesmírem krychle a houpe se vám na té gravitační vlně a ta sonda to je vlastně obal kolem, která sleduje, kde ta krychle je, pomocí různé elektroniky a pomocí laserů z jiných sond, takže ta sonda musí mít možnost manévrování, velmi jemného manévrování. Když ta krychle se vám někam zhoupne, tak ta sonda musí uhnout samozřejmě stejným způsobem. Čili ta sonda je vlastně obal, který manévruje podle toho, kde ta krychle, která se volně vznáší, kde ta krychle letí. Čili to je jedna věc, která se bude muset vyzkoušet. A 5 milionů kilometrů bylo zvoleno záměrně, protože jestliže budeme mít takovýhle nádherný lasery, tak ta citlivost toho zařízení zroste natolik, že bude o řád citlivější, než je nutné k detekci reliktních gravitačních vln od té inflační fáze. Čili takovéto zařízení by jak na běžícím páse mělo sledovat gravitační vlny od blízkých dvojhvězd a jako takový bonus by mohlo zachytit reliktní gravitační vlny z období vzniku našeho vesmíru. Což by bylo fantastické, protože bychom se poprvé vlastně podívali na to, jak vznikal vesmír. A k tomu se ještě vrátíme, protože se o to pokoušíme i jinými způsoby. No, jak šel čas, tady ještě ukázka, jak by to mělo vypadat na té samostatné oběžné dráze kolem Slunce, trojice, sond. Vůbec nevadí, jestli se neudrží ta formace, jestli ty sondy se budou trošičku od sebe vzdalovat, tam celkem o nic nejde, jestliže budete mít vzdálenost té sondy, dvou sond na čase a neudržíte to a oni třeba trošičku se budou vzdalovat od sebe, tak o to přece vůbec nejde. My měříme v kilohercových frekvencích nějaké zákmity gravitačních vln, čili my měříme něco úplně jiného, než je absolutní vzdálenost těch dvou sond. Měříme tam zákmity, ty pohupování na gravitační vlně.
Tady jsou nějaké detaily, jak měla Liza vypadat. Nicméně přišel rok 2011, což byl smutný rok pro Lizu. V roce 2011 Spojené státy americké jednostranně vypověděly svoji účast na tomto projektu, zjevně asi z finančních důvodů, a Evropská kosmická agentura zvažovala, co se bude dít dál s tím projektem. Protože nedostatek financí byl jasný, jestli se na tom podílely dvě největší světové kosmické agentury a ta největší vůbec, NASA, vypadne, tak Evropa nemohla ten projekt uskutečnit v původní režii. Proběhlo hlasování, při kterém se ukázalo, že Evropská kosmická agentura chce v tom projektu pokračovat samostatně. To bylo hned v tom roce 2011 na slavnostním shromáždění. Když odhlasovali, že v tom projektu bude Evropa pokračovat samostatně, tak celý sál povstal a bouřlivě tleskal, bohužel předčasně. Nicméně ten projekt zeštíhlel. Už to nebudou tři sondy, které svítí každá na každou, ale jedna, která svítí na dvě pasivní a zachytává odražený signál od těch krychlí. Tím se ušetří samozřejmě. Dále se ušetřilo na těch ramenech a na té navigaci, že ty sondy nebudou 5 milionů kilometrů od sebe, ale šlo se na pouhý 1 milion kilometrů, což je tak na hranici, aby ještě byla šance zachytit ty reliktní gravitační vlny od počátku vesmíru. No a protože už je to evropský projekt a nikoliv americko-evropský, tak se změnil název. New Gravitational Observatory. New Gravitational Observatory, NGO. Obrovské nadšení z roku 2011 skončilo o pouhý rok později, v roce 2012, kdy projektová přihláška zcela propadla tohoto projektu a zvítězily projekty jiné. Konkrétně zvítězil projekt JUICE, což je obří mise k planetě Jupiter, velká laboratoř, která tam bude měřit gravitační pole. Je to projekt jistě velmi zajímavý, ale ti, kteří se motali kolem Lizy a později kolem nové gravitační observatoře, tak v tom roce 2012 byli velmi, velmi smutní, protože to vypadalo, že všechno je pohřbeno a že se nic konat nebude. Jenže se nevzdali a v letech následujících pokračovali v přípravě tohoto projektu a podali vlastně další projektovou přihlášku a teďko zvolili velice šalamounský název. Už se to nemůže jmenovat nová gravitační observatoř, ta propadla, že jo? Projekt, který propadl, tak nemůže ten název pokračovat. Ale vzpomněli si na tu Lizu, Liza se to už taky nemůže jmenovat, to byl americko-evropský projekt. Tak ten nový název je ELISA, Evolved Liza, jakoby Liza, která se vyvinula v něco jiného. A ten nový projekt opět počítá se třemi plnohodnotnými sondami. V jedné variantě se opět počítá s 5 miliony kilometry, na kterých to na sebe bude svítit, či je to návrat vlastně k té původní Lize. A celé by to mělo fungovat tak, jak bylo zamýšleno, nicméně se startem se počítá v roce 2032. Je to tedy běh na dlouhou trať. Na druhou stranu máme rok 2015, takže máme před sebou dlouhých 17 let, kdy se může experimentovat a jednotlivé ty části toho, co tam bude třeba ověřovat, učinit. A to první ověření bude téměř za chvíli, 2. prosince tohoto roku, kdy nebude startovat celá tato jedna sonda, která by laserem na něco svítila a měla by v sobě 40-centimetrovou krychli se slitiny platiny a zlata. Ne, ne, ne. Bude to menší model, bude to vlastně malý model, zmenšení na toho systému. A ten malý model se jmenuje LISA Pathfinder, jakýsi hledač cesty pro Lizu. Ten LISA Pathfinder je sonda, která tvoří obal a uvnitř tam nebude jedna ta krychle, ale dokonce dvě tam budou. Ale nebudou veliký 40 cm, to by se nevešly, budou to zmenšeniny, budou mít 38 mm, či necelé 4 cm krychličky, které se budou pohybovat po geodetice.
Geodetika je ta nejrovnější možná dráha v zakřiveném časoprostoru. Celý ten experiment se nebude dělat na oběžné dráze kolem Země, to prosím nejde, protože na oběžné dráze kolem Země tady jsou zbytky atmosféry a veliké rušení magnetickým polem vším. Čili celé se to odtahne 1,5 milionu kilometrů od Země do Lagrangeova bodu L1, kde se vyrovnává odstředivá síla oběhu kolem Slunce s přitažlivou silou Země a přitažlivou silou Slunce a tam se bude experimentovat 1,5 milionu kilometrů od Země. A při těch experimentech konkrétně ten LISA Pathfinder má vlastně jediný pořádný úkol a to je ověřit to, jak ty dvě tělízka poběží po té geodetice, tak to navádění toho obalu, té sondy kolem. Jakmile ta tělízka se kamkoliv pohnou, tak ta sonda se musí pohnout s nimi, že jo? Protože oni se tam volně budou pohupovat na té gravitační vlně, nebo tentokrát ne na gravitační vlně, ale na zakřivení časoprostoru od Slunce a naší Země. A ta sonda musí umět velmi, velmi jemně manévrovat. A za tím účelem se vyvinuly dva speciální typy trysek. První tomu říkají Cold Gas Microthrusters, jsou to mikrotrysky, které vždycky vyfuní nepatrné množství chladného plynu a tou reakcí ta sonda se pohne, jak je potřeba. Tím se budou dělat ty větší korekce dráhy té sondy. A ty úplně miniaturní, že vlastně je třeba úplně lehonce pohnout tou sondou, tak jak se pohla ta krychlička, ty se budou dělat pomocí koloidního systému, budou to malé nabité kapičky v elektrickém poli a vlastně vy budete schopni, když zapnete elektrické pole, tak tím elektrickým polem s tou kapičkou lehce pohnete. Jak pohnete s tou kapičkou, tak v tu chvíli ten zpětný ráz nepatrně pohne s tou sondou. Čili tímhle tím se dosáhne naprosto jemného ovládání té sondy tak, aby pořád ty testovací krychličky byly v centru. Čili je to projekt, o kterém určitě uslyšíte. Start měl být 27. listopadu. Kolikátý je dneska? Nemělo to být dneska? 26. Tak startovat to mělo zítra, ale start byl odsunutý na 2. prosince. Čili 2. prosince se snad dočkáme startu tohoto unikátního zařízení a je to pouze první krok, první test samozřejmě. Pak musí následovat další kroky, odrazy laserů od těch testovacích krychlí a tak dál. Ale je na to 17 let času, aby toto zařízení konečně šlo do vesmíru a zachytilo gravitační vlny. No a tady, že opravdu je to připravený a hotový, tak jeden snímek z přípravy této sondy LISA Pathfinder, tady ji vidíte nahoře v laboratořích Evropské kosmické agentury. Startovat bude z Jižní Ameriky, z místa ve francouzské Guajaně, což je francouzské území, či vlastně můžeme říct, že to bude startovat z evropského území. Že jo? To jsou takové paradoxy, že v Jižní Americe je evropské území, takže tam můžete cestovat na občanku. A je to kosmodrom v Kourou. Mimochodem, tyhle ty paradoxy jednotlivých území, když jsem byl nedávno na staveništi ITERu, což je ve Francii zase a je to staveniště největšího tokamaku světa, tak to je obehnaný žiletkovým drátem, vypadá to jak vojenské území a ono to musí mít bezpečnost jako jaderné elektrárny, ale Francouzi vyjmuli to území ze svého území, takže vy tam vstoupíte a jste na mezinárodním území, jako kdybyste byli někde na moři. Takže tyhle ty věci se dělají a je to běžná záležitost. Jaké máme další způsoby detekce gravitačních vln? Tak tento obrázek je asi velice podstatný. Začínali jsme pozemskými interferometry. Tam ta ramena evropské Virgo má 3 km, americké LIGO 4 km. Tak takovéto interferometry jsou schopny, víme, od 10 Hz do 10 kHz. To jsme si říkali, jsou schopny detekovat gravitační vlny. Což vlastně perioda těch gravitačních vln je někde kolem milisekund. To jsou gravitační vlny, které vznikají oběhem dvou hvězd, dvojice kompaktních hvězd nebo při explozích supernov. Jestliže budeme chtít být preciznější a zachytávat větší gravitační vlny, musíme jít do těch vesmírných interferometrů, jako byla třeba LISA a jako v současné době je plánovaná ELISA.
Pokud bychom chtěli ale ještě gravitační vlny z extravagantnějších zdrojů, z obřích černých děr, nebo dvojice obřích černých děr obíhajících kolem sebe, tak tam ta vlnová délka je ještě delší, perioda delší a my musíme mít ještě větší detektor. Ale to už nepostavíme, že jo? Těch 5 milionů kilometrů, to je naše meta, to je náš cíl do roku 2032, ale my nikdy nepostavíme detektor veliký jako celá galaxie. Ale přesto je to v našich silách, protože v naší galaxii je celá řada pulzarů. Já jsem tady záměrně připomínal, co to je pulzar, jaký je mechanismus. To je neutronová hvězda, ta neutronová hvězda rotuje, rotační osa má jiný směr než magnetická osa a v té magnetické ose jsou drženy nabité částice, které září. A jak ten pulzar rotuje, tak my vidíme tu horkou magnetickou skvrnu a zdá se nám majákovým efektem, že vidíme blikání, proto pulzar, pulzace. A tohleto blikání je naprosto přesný časový standard. Ty pulzary blikají s velice vysokou přesností. No a co víc si teda přát, my bychom mohli sledovat v naší galaxii mnoho takovýchto pulzarů, říká se tomu pulzar timing, a ty pulzary vlastně to jsou hodiny. A my tady máme rozesetý po celé galaxii velice dobrý a přesný hodiny. A jestliže běží gravitační vlna, tak gravitační vlna to je houpání prostoru i času. Takže my bychom na těch pulzarech mohli sledovat zhoupnutí v čase. A vlastně tu gravitační vlnu chytat pomocí těch pulzarů a sledování toho, jak se mění jejich periodicita tím, že tam proběhla gravitační vlna. Čili najednou vlastně, jestliže se tento projekt, a už se uskutečňuje, jestliže že by tento projekt byl úspěšný, tak jsme jako detektor použili celou galaxii, ve které jsou rozeseté pulzary. No a pak je ten nejambicioznější, že bychom teda hledali ty reliktní gravitační vlny, které by se teoreticky mohly otisknout do reliktního záření, to pochází z doby 400 000 roků v podobě polarizace. A tady bychom jako detektor použili vlastně celý vesmír, celý raný vesmír, celý viditelný vesmír a tam bychom hledali polarizaci reliktního záření. Čili těch metod je více. Tady je symbolicky vysvětlena ta metoda pulsar timing, kdy vlastně využijeme pulzary jako dokonalé časové standardy, jako hodiny, rozeseté po celé galaxii a jak tady proběhne nějaká gravitační vlna, tak ten pulzar se na ní zhoupne, jak v prostoru, tak v čase. A to zhoupnutí v čase bude znamenat změnu chodu času, kterou my můžeme detekovat. Či to je detektor vlastně, kdy využijeme celou galaxii. No, taky se může klidně stát, že to pulsar timing bude úspěšné třeba za rok a my ty gravitační vlny objevíme tímto způsobem a pak už nebude nutné, aby ELISA letěla. To se také samozřejmě může stát. Ale je dobré, že se zkouší více způsobů. To další je otázka těch reliktních gravitačních vln, o kterých já jsem tady měl přednášku někdy tuším před rokem. Jedná se o vlny, které by měly vzniknout v inflační fázi při samotném počátku vesmíru. Tyhle ty gravitační vlny, rozvlnění času a prostoru, by mělo ovlivnit reliktní záření, které vzniklo na konci velkého třesku. Na konci velkého třesku v období 400 000 let se uvolňuje reliktní záření a ty gravitační vlny by měly udělat v tom reliktním záření charakteristické změny v polarizačním obrazci. Snahy o to tohleto měřit byly veliké, zatím neúspěšné. Ten obraz polarizace reliktních gravitačních vln by měl vypadat nějak takto. To jsou různé vlastně fluktuace v reliktním záření a toto je rovina polarizace. A to, k čemu došlo, že na počátku roku 2014 ohlásili objev těch reliktních gravitačních vln na zařízení BICEP 2 na jižním pólu. Je to toto zařízení, kde je přístroj o apertuře asi 26 cm, 512 pixelů to má, zdvojených, takže to měří polarizaci reliktního záření. A našli tam obrazec, který se opravdu velmi, velmi podobal tomu obrazci, který by měl být o těch reliktních gravitačních vln. Ten obrazec byl ale tak výrazný a tak silný, že pesimisté říkali, to nemůže být ono, to musí být něco jiného. No tak se čekalo na výsledky měření polarizace ze sondy Planck, což je sonda také evropská, která startovala 14. května 2009 a která měřila
a skenovala signál z reliktního záření v oblasti 0,3 mm až 10 mm a měřila také polarizaci reliktního záření. A ta měření polarizace byla zveřejněna v lednu 2015, čili zhruba rok po těchto měřeních. A z těchto měření sondy Planck jednoznačně vyplynulo, ne, to, co viděli oni, nebyl otisk reliktních gravitačních vln, ale bohužel to byl prach z mléčné dráhy. Ten prach z mléčné dráhy, ta prachová zrnka, mají v sobě atomy železa, takže ta mikrozrna prachu se chovají jako malé elementární magnety a v magnetickém poli galaxie tyhle ty elementární magnety precedují a vysílají mikrovlnný signál také na vlně kolem 1 mm, který je silně polarizovaný. Čili to, co se zachytilo, byl prach z mléčné dráhy. Je to smutné, protože se neobjevily reliktní gravitační vlny, ale je to dobře zase proto, protože pomocí té mapy polarizace se dalo dopočítat, jak probíhají siločáry magnetického pole v rovině naší galaxie. Takže my poprvé máme vlastně mapu siločár magnetického pole pomocí tohoto prachu zrekonstruovanou v rovině galaxie, takže všechno špatné je k něčemu dobré. Nicméně všechna data z Plancku nejsou ještě zpracována. Planck udělal 4,5 přehlídky mikrovlnné oblohy a jsou do této chvíle zpracovány pouze 2 přehlídky. Čili tady ještě obrovský potenciál dat a obě kolaborace se spojily. Jak BICEP 2, tak Planck a teďko společně dále hledají v datech z BICEPu i z Plancku ten otisk polarizace těch reliktních gravitačních vln. Je možné, že by tam mohly být. Je to vynikající věc. Když se toto nepodaří, no tak pak musíme spoléhat až na tu ELISU, kde jsou ta ramena těch 5 milionů kilometrů dostatečná, aby zachytili i ty reliktní gravitační vlny. Existují ale další experimenty, které trošičku překvapily a které by také mohly v budoucnosti něco říci ke gravitačním vlnám. Jsou to experimenty na laboratorním stole. Já se pokusím vysvětlit, o jaký experiment jde. Je to takzvaný Petersův experiment, který poprvé byl učiněn v roce 1997 a reinterpretován byl v roce 2010 a na jeho základě byly vytvořeny první gravimetry v letošním roce v lednu. Celkově jde o následovnou věc. Budeme mít chomáček céziových atomů, které jsou ochlazené a ten chomáček podlehne laserovému impulzu. Ten laserový impuls ten chomáček vyhodí do vzduchu. Je to jako kdybyste vzali pingpongový míček a hodili, tak se bude pohybovat po parabole. Jestliže budete mít těch pingpongových míčků 50 a budete je házet s různou razancí, tak 25 doletí do jedné výšky a 25 doletí do druhé výšky. To je myslím celkem pochopitelné. Ale ve světě malých rozměrů, ve světě kvantovém, tam existuje to, čemu se říká superpozice stavů. To, co v makrosvětě není možné, vy nemůžete být současně na přednášce a současně někde na večeři a současně, já nevím, ještě někde štrikovat fusekle. To prostě není možné v makrosvětě. Ale v mikrosvětě to možné je. A vy, když tady udělíte 2 impulzy tomu chomáčku atomů, tak ne, že by polovina atomů dospěla do jedné výšky a druhá polovina do druhé výšky, ale každý z těch atomů dospěje do obou výšek současně, to je superpozice stavů. Každý bude ve dvou místech naraz, jako kdyby vy jste byli v této posluchárně a ještě v hospodě popíjeli pivo. To není možné v makrosvětě, ne, ale v mikrosvětě to možné je. Ty atomy současně doletí do jedné i druhé výšky, ale ty atomy jsou objekty mikrosvěta. A ty objekty mikrosvěta se chovají současně jako částice a současně jako vlna, takzvaná de Broglieho hmotová vlna. Takže ty objekty mikrosvěta se také chovají jako vlnění a ten stav, kdy ten atom doletěl do jedné výšky, má jinou vlnovou délku, než ten stav, kdy atom doletěl do jiné vlnové výšky. Takže tady potom dojde k superpozici a vlastně k interferenci toho objektu sama se sebou. Jako kdyby vy jste interferovali sami se sebou, interferoval by ten stav, který je tady v posluchárně, s tím stavem, který je v restauraci. Já vím, že v makrosvětě to není možné, ale v mikrosvětě to možné je. Ta částice bude současně, ten atom bude současně ve dvou výškách, každé bude příslušet jiné vlnění a dojde k interferenci. A my dokážeme dalším laserem ten interferenční obrazec přečíst, což je fascinující. A na základě toho, jak jsme se bavili o tom, jak se měřilo historicky změna chodu času,
Což nejdříve byly ty experimenty, které probíhaly v Jeffersonově laboratoři na 22 metrech výšky. Pak to byl Hufele-Keatingův experiment z letadly, 9-kilometrová výška. Pak to bylo Gravity Probe A, 10 000 km. Tak tady změřili na desetině milimetru zakřivení času, a to o 7 řádů přesněji, než ve všech těch předchozích experimentech. Čili ty kvantové experimenty mají mnohem vyšší přesnost a zřejmě toto bude cesta do budoucnosti. Když se podíváte na tu laboratoř, na tu optickou lavici, na které to měřili, tak to ve mně budí obrovský respekt, protože já tyto věci neumím a je to fascinující, co se dnes dokáže. Nicméně přišel letošní rok, leden 2015, a byly zveřejněny experimenty italsko-holandské skupiny vedené Guglielmem Timem a ty experimenty jsou více než fascinující. Vzali trubku, která byla metr vysoká a na té metr vysoké trubce použili 3 chomáče atomů. Každý ten chomáč vyletěl do 2 výšek současně. Tenhle, tenhle i tenhle. Čili oni vlastně měřili na několika místech zakřivení prostoru a času způsobené naší zemí. Ten princip je podobný jako v tom minulém experimentu a výsledkem bylo, že se jim podařilo změřit spád tíhového zrychlení na metrové výšce. To je něco neskutečného. Všichni víte, že tíhové zrychlení je nějakých zhruba 10 metrů za sekundu na druhou. Na té metrové výšce to tíhové zrychlení se změní o 0,5 mikrometru za sekundu na druhou. Zrychlení je 10 metrů za sekundu na druhou, na metrové výšce se změní o 0,5 mikrometru, čili to je nějakých 7 řádů. O 7 řádů méně, než je hodnota toho zrychlení. To žádnou konvenční metodou nemůžete změřit. A oni tady přesto změřili, že to zrychlení metr vysoko je jiné, než na stole, kde je nulová hladina. Nula a tady někde je metr. Čili na metrové výšce změřili změnu tíhového zrychlení. No a v těch experimentech pokračují, dneska už tam mají 10 těch chomáčů, ale další věc, kterou udělali, tam přidali takhle wolframové válečky. Těch wolframových válečků tam dohromady bylo přes 500 kg, čili přes 0,5 tuny. A proč wolframové válečky? Není to proto, že Evropská unie brojí proti klasickým žárovkám a máme nadnormativní zásoby wolframu. Je to z jiného důvodu. Ten důvod je ten, že wolfram má hustotu kolem, tuším, 17 gramů na centimetr krychlový. A kdyby to dělali ze železa, tak je to nějakých 7,8 gramů na centimetr krychlový. Čili hustota wolframu je dvojnásobná a tady se vlastně udělá kompaktnější zastoupení hmoty. Takže takovéto dvě oblasti wolframových válečků, ta jedna oblast se podepíše na té křivce tady tím prohnutím a ta druhá tímhle prohnutím. Čili tímto zařízením se vlastně měří přímo zakřivení časoprostoru nebo změna gravitačního působení od takovéto dvojice wolframových válečků. V okamžiku, kdy v lednu 2015 tyto experimenty zveřejnili, tak se okamžitě začaly připravovat projekty družic na oběžné dráze, které podobným přístrojem budou s bezprecedentní přesností měřit rozložení zemského gravitačního pole a začal se připravovat záležitost, které se říká kvantový dalekohled, která by měla dohledávat různé podzemní štoly v opuštěných dolech, protože ty opuštěné doly nejsou často zmapovány a ty podzemní štoly tam prostě chybí hmota, takže to jinak zakřivuje prostoročas kolem sebe a takovýto kvantový dalekohled to dokáže velmi precizně zmapovat. No ale není samozřejmě vyloučené takovéto zařízení s takovouto úžasnou přesností použít také k detekci gravitačních vln. Ovšem bohužel jen gravitačních vln malých vlnových délek. To je třeba zdůraznit. Jestliže budeme chtít chytat gravitační vlny od 2 rotujících černých děr, ano, pak musíme skutečně do vesmíru a mít ELISU nebo něco podobného. Ale jestliže budeme chtít najít gravitační vlny od nějakých lokálních zdrojů, od toho, jak Jupiter obíhá kolem Slunce, nebo nějaké další záležitosti, tak tady asi takovéto podobné zařízení by mohlo být v budoucnosti úspěšné. Čili není nutné jít jenom tou cestou k stále větším a větším rozměrům gravitačních detektorů, ale v letošního roku, v lednu, se ukázala i možnost jít naopak k zařízením, která jsou malá a na laboratorním stole. Co bude dál, těžko říci.
V každém případě to nejbližší, na co se těšíme, je příští rok, rok 2016, kdy v ostrém provozu bude spuštěno Advanced LIGO a Advanced Virgo. Oba ty zatím největší systémy, které jsou funkční pro detekci gravitačních vln, které budou mít podstatně vyšší přesnost, než měly před tou rekonstrukcí. A třeba se jim podaří ty gravitační vlny zachytit. Třeba ne, pak se bude muset dělat něco dalšího. No a vyčkejme také na 2. prosince, jestli odstartuje sonda LISA Pathfinder, která by zatím neměla chytat gravitační vlny, ale je to vlastně první předstupeň k té ELISE, kde se bude testovat vlastně pohyb těch krychliček na geodetice a navádění té sondy kolem. Takže to je zatím vše, co vám tady mohu ke gravitačním vlnám sdělit. Děkuji za pozornost. Já se těším taky strašně moc, jenom nevím, jestli z toho 2032 dožiju, to bych rád. Tak, já bych otevřel diskuzi, pokud máte dotazy, máme prostor, máme dostatek času, takže počkáte na mikrofon. Já mám ten triviální dotaz, kde asi v kosmose nachází ta dvojhvězda pozadu. Juj, je to někde na jižní obloze, ale nevím z paměti. Dejte do Google PSR 1913+16, to je jeho název, a určitě, možná jestli tady jste někdo připojení k síti, tak to můžete udělat hned. PSR 1913+16 je název toho podvojného pulzaru a určitě vám to řekne, kde se nachází. Mimochodem, ale dneska známe takových podvojných pulzarů minimálně 10, které mají ještě lepší parametry, než měl tento první, takže není to ojedinělý systém. Má někdo tady připojení k síti, že by zjistil, kde je PSR 1913+16, kterým souhvězdí? Jaké? Orla, výborně. Takže v souhvězdí Orla, odpověděl jsem na otázku. Takhle se to má dělat, že jo? Další dotazy. To zvládnu. Máme ten Pathfinder, tam je tak rychle a to v okolí. Teoreticky by ta gravitační vlna měla cloumat se vším, že? Čili... Se vším, samozřejmě. A máme pocit, že to okolí, ty sondy se brzdí třeba o nějaký zbytky. Samozřejmě. Tam jde o to, ta sonda by se měla taky pohupovat, že jo. Tam pak budou muset být 3 sondy, které to sledují z větší vzdálenosti. Ale to pohupování té sondy, ta sonda bude odnášena slunečním větrem třeba. Sluneční vítr, ten prostě nezmizí. Ten bude tlačit na tu sondu. Tlak slunečního záření, který je dokonce o řád větší než tlak slunečního větru. Takže tady bude spousta efektů, které se budou snažit tu sondu odfouknout a přimačnout ji na ty krychličky. A tomu se musí bránit. Takže není to tak, že by se ta krychlička pohupovala v určitý sondě, to ne. To se hejupe i ta sonda, i ta krychlička, ale ta sonda je snášena slunečním větrem a tlakem slunečního záření. Já se chtěl zeptat, na základě čeho my víme, že by se ty gravitační vlny měly pohybovat rychlostí světla? Já jsem to tady ukazoval na tom slajdu. Jestliže si vezmete rovnice obecné relativity a metrický tenzor rozdělíte na tu část plochou plus nějakou poruchu, která tam byla označena H, tak tam vyjde, že ta porucha splňuje vlnovou rovnici, kde v té vlnové rovnici je rychlost, tam vyjde rychlost šíření světla. Čiže je to vyloženě z obecné relativity. Přímým výpočtem, velmi rychlým. Já bych tomu rád dodal, že já jsem nedávno viděl na to vysvětloval na PCB Space Time, což je velice dobrý kanál, vysvětlují právě relativitu, to doporučuji, určitě v angličtině teda. Že tam vysvětloval rychlost světla, že se to, že my tomu říkáme rychlost světla, a že není to důležité, že to je rychlost, kterou se pohybuje světlo, ale že to je takzvaná rychlost kauzality. Takže to vlastně... Kauzality. No, to kauzality, potom to vlastně, já si myslím, že to C. Takže to vlastně rychlost, kterou časoprostor sám se sebou komunikuje a světlo se jí pohybuje proto, protože nemá žádnou klidovou hmotnost. To je jako dobré, to mi právě přišlo jako velice dobré vysvětlení, se uvědomit, že to je vlastně rychlost šíření informace ve vesmíru. Ano. Takže jako, že to světlo
víceméně není tak důležitý. Je to tedy rychlost opravdu šíření informace a jestliže máme částici, která má nulovou klidovou hmotnost, což je zrovna teda foton částice světla, tak se nutně musí šířit touto rychlostí, kterou se šíří informace. Nemůže se šířit už žádnou jinou. Jako děkuji, bylo to řečeno relativně velmi přesně. Tak když se pohybujeme na poli relativity, tak musíme říct relativně, ne? Materiál krychličky je volen kvůli hustotě z těchto platina? Myslím si, že je to kvůli hustotě, aby to bylo co nejhustší, aby opravdu zase tam byla kompaktní hmota v malé části prostoru. A zřejmě tam budou hrát roli také schopnost vyleštitelnosti na odraz na ten laser, kde tady u tohoto materiálu je to velmi snadné. Dneska lítá kolem Země projekt Swarm 3 družice a vevnitř jsou takovýhle krychličky neupoutané. Mm-hmm. To se řeší tyhle ty věci nejenom u tohohle projektu. Existuje celá řada takovýchto podobných projektů, které měří vlastně gravitační pole Země a tam je také potřeba mít neupoutanou krychličku a kolem toho sondu. Ale preciznost navádění u těchto systémů, které měří gravitační pole Země, tak je o několik řádů horší, než musí být u tohoto projektu. Čili tady se to musí testovat, aby to mělo mnohonásobně vyšší přesnost. Tak to je poslední. Já bych měl takový trošičku humorný dotaz. Ty gravitační vlny bude generovat i ta temná hmota? Nebo jak to? Gravitační... Nebo jestli očekáváte, že budou odlišné? Gravitační vlny jsou vlny časoprostoru. A cokoliv, co zakřivuje časoprostor a má kvadrupolovou asymetrii a nějak rotuje, tak je samozřejmě schopné generovat gravitační vlny. Čili jednoznačně i temná hmota bude generovat gravitační vlny, pakliže se bude otáčet s kvadrupolovou asymetrií. To je důležité dodat. Je možné to nějak zjistit, že se bude otáčet? V tuto chvíli ne. I když máme už mnoho projektů, které detekuje temnou hmotu tak, že je schopné třeba najít vlákna temné hmoty mezi dvěma kupami galaxií, takové první vlákno se našlo v roce 2011, či to mapování temné hmoty je dneska na velmi, velmi vysoké úrovni, či už vidíme jednotlivé struktury, jednotlivá vlákna té temné hmoty. Takže není už to jako v době před 15 lety, kdy se lidé divili, co to temná hmota je a nevědělo se, kde ta temná hmota leží. Díky moc. Krásnou přednášku. Já se budu těšit, že se rozhodli znovu s nějakými výsledky. S nějakými výsledky nebo nějakým jiného tématu. Takže ještě jednou díky.